Tak ahoj, tady Drogere, já vás vidím na další Atlas Mase, při kterém se podíváme na toho železného giganta jménem Iron Golem. Iron Golem se spane ve vesnicích, kde je aspoň 16 dospělých vesničánků a 21 budov. Počítá se to jako dveře, takže to můžete trochu čůrat. Ale jak ho vyrobit? Dá se také vyrobit tím, že dáte takhle 4 iron bloky, je to celkem 36 iron ingotů. Na vršek dáte Jack O' Lantern nebo... Nebo Pumpkin. Golem má hodně života, takže bych s ním nebojoval, pokud máte špatnou zbraň. A pokud napadnete vesničana nebo golema, ne kterého si vyrobíte, tak na vás golem zautočí. Ale když utečete pryč a pak se vrátíte, tak už pro vás bude neutrální. Golem zautočí hlavně na zombíky, jelikož ohrožují villagery. A podíváme se, jak ten boj probíhá. Tady už mám dva golemy. Golem je taky schopný držet růži. A pokud golema zabijete, vypadne 0 až 2 růží, nebo... A 3 až 5 iron ingotů. Růži také může dát vesničanovi, má to být na důkaz přátelství. Spavneme pár zombíků. A jak vidíte, golem točí rukama a nadhazuje zombíky do kruhu. Takže pokud vás ohrožují zombíci, pořiďte si golema. Já doufám, že se vám video líbilo. Tady se rozloučíme s dvěma golemama, Pepem a Giuseppem a uvidíme se u dalšího Atlasu. Čest! Sakra! Tak nic, teď!